Dobrý den, vítejte u dalšího videa. Dnes tady nemám před sebou jen tu sportovní kameru, ale i další tři zařízení, telefon a dva tablety. Každé má jinou uhlopříčku, hlavně z toho důvodu je zde mám. A rád bych vám ukázal, jak propojit tato tři zařízení s tou sportovní kamerou, jak tu kameru ovládat potom, a vlastně to veškeré připojení přes Wi-Fi. Takže tady máme tu kameru, já ji vytáhnu z obalu, aby bylo všechno lépe vidět. Máme ji venku a ukážeme si to nejprve na tabletu, na tom velkém, kde to bude nejlépe patrné. Takže takto máme ten tablet, vezmeme kameru, zapneme ji klasicky zapínacím tlačítkem na levé straně. Kamera je zapnutá. Zapneme Wi-Fi, to uděláme tady kliknutím nebo zmáčknutím tlačítka, Wi-Fi nám začne blikat. Tady v zařízení najedeme do nastavení Wi-Fi. To zapneme a vidíme tady síť, Wi-Fi síť, kterou vytvořila ta kamera. Tablet se k ní už automaticky připojil, ale pokud tu síť najdete a nebudete ještě to zařízení si nebude pamatovat, tak heslo je 1 až 9 a 0 zatím, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Klasicky je to normální Wi-Fi síť, takže se k ní připojíte, dojde k načtení IP adresy a potom už to celé funguje. Takže vrátím se na hlavní obrazovku, tady si najdu aplikaci Simagix, to je ta, kterou doporučuje výrobce. A tak už se nám tady promítá obraz. Tady máme, vidíme jednoduché prostředí té aplikace, takže zde vpravo dole máme připínání mezi natáčením a focením. Když se podíváme potom vlevo na nastavení, tak máme buď časovač 2 nebo 10 vteřin nebo vypnuto. Potom nastavení rozlišení 8 megapixelů nebo 5 megapixelů. A potom tady máme podrobnější nastavení, kde zvolíme buď sekvenční focení, vyvážení bílé, anebo potom frekvenci 50 nebo 60 Hertz. Tady vidíme verzi firmwareu, verzi aplikace. Já jsem teď jsem z toho vyjel, takže se vrátím. Pokud se podíváme na nastavení kamery, tak zde máme nastavení rozlišení, tedy Full HD 30 snímků, HD 60 nebo HD 30 snímků. Zde opět to stejné nastavení jako předtím. Takže zde je také indikace, že je zapnutá Wi-Fi, to je celkem logické, protože jinak bychom se s tou kamerou nemohli propojit. Zde potom, kolik baterie je, teda jak, nakolik je ta baterie nabitá. Takže já můžu tady prostředním tlačítkem spustit nahrávání. Zároveň také vidím, že zde, že mi ta kamerka bliká, takto, ano. Takže se na ní tak pěkně zamáváme, já si ji přesunu tady na okno. Takže zde teda v odrazu skla vidíme, že bliká pořád natáčí. Chviličku počkáme, takto já vypnu nahrávání.
Vidíme, že už nám nebliká. Přepneme se na focení a uděláme takto. Zkusíme to focení, vyfotíme tři snímky najednou. Takže zmáčknu. Slyšeli jsme, že se třikrát vyfotila fotografie. Když se chceme podívat potom do náhledu celkového, to provedeme zde vlevo dole. Tady vidíme soubory, které jsou již nahrané na kameře. Takže i zde jsou ty tři fotografie. První, druhá a třetí. Vždy při vyfocení se rozsvítí to červené, ta LED dioda, proto je to zde v tom odraze. Když takto podržíme a označíme více, můžeme zde smazat. Pokud si chceme nějaké to z těch videí přehrát, nejde to tím, že bychom na to klikli, ale musíme to zde stáhnout tímto tlačítkem. Zde je nějaká jenom dotaz, jestli opravdu chceme stáhnout. Vidíme, že se nám stahuje soubor. Počkáme, až se tak stane. Takže máme staženo. Vrátíme se do původního prostředí, najdeme si nějakého správce souborů, ten máme třeba zde, tak a video se nám stáhlo do složky DCIM. Takže tady si dáme jeho přehrávání, já stlumím zvuk, ať nás to teď neruší a zde už vidíme to nahrané video. Tak. Takže vidíme, takto je probíhá ta celá spolupráce té kamery s tím zařízením. Já ještě můžu ukázat jenom, jak to vypadá třeba na telefonu, kdy se také připojím. Bohužel ale nefunguje to, že by se k jedné kameře připojilo více zařízení, takže vždy to, které je připojené, musíme odpojit, buďže vypneme ten Wi-Fi modul v tom zařízení, nebo zkrátka přepojíme na jinou síť. Já už jsem zde také připojen. Vrátím se tak. Aplikace Simagix, připojuji se a zde mám ten záběr. Takto na šířku vypadá. Ovládací prvky jsou vlastně úplně totožné jako na tom tabletu, jen je to samozřejmě menší. Na výšku potom teda aplikace vypadá takto. Opět komponenty nebo veškeré nastavovací prvky jsou stejné. Asi k tomu není co dodat. Tak to spustím nahrávání. Opět tady vidíme ten odraz v tom skle, kterým si tímto teď zjistíme to, že opravdu se nám to nahrává. Třeba na tom sedmipalcovém tabletu, který mám zde, tak ta aplikace vypadá úplně stejně jako mezi těmito dvěmi zařízeními, takže vlastně nemá cenu ji nějakým způsobem ukazovat. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte se zeptat. A rád odpovím. A případně můžete psát i nějaké nápady, o čem by se dalo natočit další video.
Já se s vámi teda loučím, děkuji za pozornost a budu se těšit. Naschledanou.